Zdravím vás u nového videa, trošku netradičně, jedná se o hru Shogi a abych to představil trošku, jsou to japonské šachy, tak hodně zjednodušeně a to, co vám chci tady ukázat, je taková prvotní hra po dlouhém čase, kdy jsem se k tomu tak trošku vrátil. Je tady proti 9. Q, de facto úplný nováček. A já za 4. Q, což je de facto jenom malinko pokročilejší. K tomu tak nějak vím, pro ty, co to asi neznají, již tak to představím v příštím videu. Vrátím se k tomu, uvidím, jak se vám to třeba bude líbit. Takže, jedná se o to, že já jsem zde, jakožto bílý, proti mně, tady hráč, agent disk, dokonce z Japonska, jako černý. Takže první tah byl na něm. Víte, že začal trošku stavět, nevím, jestli úplně defenzivu, vzhledem k tomu, že nemá teď několik krytýho toho střelce, ale prostě první tah byl teda posunout kupředu svého stříbrného generála. Já jsem na to odpovídal takovým svým oblíbeným počátečním tahem, kterým si právě že pokryl toho svého a dokonce i tu linii před sebou. Další tah nepřítele bylo se nashromáždit zde. Už jsem si říkal, co mu přece jenom jde. Na to jsem já odpovídal odhalením svého střelce a čekal jsem, jestli se třeba na to chytí, jestli na to bude reagovat. Ale samozřejmě vidím, že úplně ne. A nedělá to, co bych asi úplně rád, posune pěšce vpřed. Já tedy na to odpovídám zase chránit si tu svoji linii. Přece jen nechci přijít o svého krále. On odhaluje tentokrát už svého střelce, ale má to krytý tady pěšcema. Já nebudu riskovat jakkoliv prostě jaký útok, abych tady zbytečně prostě přišel o svoji figurku, svoji jednotku. Čili se rozhodu udělat takovýhle hajzlovský tah rovnou přímo na jeho střelce. On se toho vědom a posouvá to. Takže má tady zase takovou chráněnou krabičku, přičemž to má pěkně krytý. Já teda zkouším trošku jakože fejknout ten útok, že stále v tom pokračuju. Ona to odpovídá tím, že vlastně poplácí mi stejný styl útoku, na který já jsem ale tady připravený. Posouvám dalšího pěšce, mám tady taky už pěkně linii. On pokračuje ve svém útoku, čímž já ho nechávám a přijímám tento souboj. Takže vidíte, že beru jeho pěšce svým. Ona to odpovídá věží, kterou mi právě vezmeme o pěšce. Já mu hned zablokuju cestu svým pěšcem, kterýho jsem zajmul od něho. On mi tedy nemile bere dalšího pěšce, na čemž já odpovídám svým střelcem, kterým beru jeho. On samozřejmě se to nenechává líbit a bere mi mého střelce, s tím se naprosto počítalo. Tohle je takový trošku vždycky sebevražený tah, ale pročistívám tu prostor a zrovna ta figurka, kde by se mu mohla hodit, tam nebude a toho přesně já chci využít. Čili vidím, že jeho věž je v tady úplně v nemilý pozici, takže odřezávám cestu. Po případě mám tady, sami víte, prostor útočit jakkoliv nějak diagonálně. Čili je to dost dobrá pozice, ale mě jde o to, aby ho trošku vynerovat s tím, že mu chci vzít tu jeho věž. Přičem načež on odpovídá sebráním dalšího mého pěšce. Já vidím, že prostor volný, čili beru jeho linii útokem, útočím na jeho pěšce, kterého zajímá, povyšuju si své střelce. Tady by se pozastavil, že udělal celá chybu, zde bych necpal zpátky pěšce, nebo neopětoval prostě útok, nebo necpal do té obrany toho pěšce, spíš bych vystrčil tady jednoho toho zlatého generála. Já, i kdybych mu to vzal, tak bych řekl, že to dost špatný
v úzovkách obchod, kdybych přišel o svého střelce a ono jenom o zlatého generála. To není úplně ono. Každopádně i tak je tenhle ten tak trošku nepříjemný a já se tedy rozhodu vzít to jídou stranou a útočím takhle bokem, jelikož povýšený střelec může kolem sebe a stále diagonálně. Takže mu beru dalšího pěšce. Na to on odpovídá tím, že mi chce vzít moji věž, což je naprosto pohodě tak. Žádný problém s tím nemám. Ale na to já odpovídám tím, že si svoji věž kreju svým jezdcem, který je krytý zároveň zde stříbrným generálem. A v tuhle chvíli mám naprosto vlastně klid ohledně tohodle. A teď mi jenom ušlo. Jo. On svého střelce, ale nalízá skulinku, bere svého střelce a bere mi mého kopeníka, přičem si povyšuje vlastního střelce. Já vidím, že tady je to trošku zbytečný nějak jako se o to starat a spíš mu zase jdu po té jeho věži, aby se mi opravdu hodila. On to ignoruje a věří si, že jeho povýšený střelec mi to tady asi vymlátí. Což je chyba, jelikož právě ztrácí svoji věž. On na to zkouší odpovědět tím, že mi veme moji věž svým jezdcem, ale tady má účinku, jelikož já se mu snadno schovám, snadno mu ustoupím. Tady zkouší takový průraz kopínkem. To není na škodu, ale když už se soustředil jakoby na nějaký úsek, tak asi bych se fakt střel na tuto stranu, pokud opravdu pásl tolik po té věži. Ale není určitě špatný nápad útočit na tenhle ten sektor. Ten zlatý a stříbrný generál by se mu opravdu hodil. Každopádně já se to nenechám líbit a okamžitě, jak vidím, že on má mezeru v ofenzívě, tak přecházím právě i já do ofenzívy. Chci mu sebrat tady stříbrného generála, abych mohl, když tak dosazoval, tady bylo si nějak podpořit své figurky, své jednotky. Tam to se dalo, tento tak se dalo očekávat. Jezdce mi bere mého stříbrného generála, já mu jeho jezdce beru zlatým generálem. A v tuhle chvíli jsem dostal přesně to, co jsem potřeboval, protože pokud se toto povede, tak je vlastně de facto po. Ano, je vlastně po hře. Ano, můj oponent tady dělá obrovskou chybu a já mu nyní mohu dát jeho jezdce, kterého jsem zajal na tuto pozici, kdy je můj oponent nyní v šachmatu. A hra tedy končí. On jak prostě si nepohlu, měl si určitě třeba tady toho zlatýho dát prostě před toho krále. Mohl by pak snadno mi někam utíct, měl by prostě tady to políčko volný a mohl utéct. On si teda hodně soustředil na to mě jak dostat, vzít ty figurky, pravděpodobně mi vzít možná tu výhodu. Já jsem se nenechal nějak zaskočit a vždycky, když jsem vyčistil šanci, tak jsem právě že udeřil. Jak si můžete všimnout, tak tahle hra nebyla některá moc dlouhá. Ale za to mě docela bavila. Nejsem v tom žádný přeborník. Fakt jsem jenom velký nadšenec těch krásných šachů. A už jenom přece jenom z toho důvodu, že mi to opravdu baví. Jsem hrozně nadšený, že po tolika letech ta stránka vlastně funguje. Doporučuji, jmenuje se to 80nadojo.com. Zkuste si, zahrajte si. Pokud vás to zaujalo nebo zajímá, přijďte se podívat. Určitě nebude žádný problém. Zkuste si to. Je i u nás v Čechách je obrovská komunita. Doporučil bych asi na Facebooku asociaci Shogi. A asi to nebudu prodlužovat. Díky za sledování. Zanechte třeba like, jestli se líbilo a zdary.